si za nás všechny, kdo tady pracujeme a kdo se také dotýkáme těch našich aktivit směrem ven, tak za nás všechny děkuji za to, že se můžeme takto sejít. Já jsem si říkal, že na úvod vás potěším několika slovy a třeba i nějakým obrázkem. Já jsem celý kluk se dostal k fotografování a co by naprostý amatér, tak jsem objevil jednu úžasnou věc, totiž, že když se chcete věnovat fotografii, tak potřebujete vidět. A nejen, že potřebujete vidět, ale dokonce, že potřebujete si všimnout detailů. To je samozřejmě technická věc, ale člověku tohle může otevřít oči pro něco, co za normálních okolností vlastně neregistruje. Protože kolem protočí autem a jde z jedné schůze na druhou nebo z jedné lokality na druhou podle toho, kde v čem kdo pracuje. A přitom kolem nás je tolik úžasných věcí, které dotváří život. A nejen v nějaké daleké vzdálené přírodě, ale třeba i někde, kde se běžně pohybuje. To mě velmi nadchává stále znovu a jsem vděčný za to, že žijeme stále v zemi, která nějakou přírodu má. Zároveň si ale uvědomuji, že v souvislosti s tím vším, o čem je právě Františkova encyklika Laudato si, tak narážíme na něco, co stojí za pozornost. Totiž ve svém životě jsem se vlastně setkal s dvěma extrémy. Ten jeden je naprostá vlastnost k čemukoliv, co nás obklopuje a co je vlastně důsledkem naší vlastnosti. Tou druhou věcí ovšem je jakási romantika, která se s ekologií často spojí. A tak jsem se setkal s lidmi, kteří si prostují pocit, že budou velmi ekologičtí, koupili kozu a na svém nově postaveném baráčku, který vznikl na zelené louce dnes za Prahou, tu kozu pěstují na své zahrádce. Ona má dohromady asi 10x10 metrů a říkají, že jsou velcí ekologové. Pro mě je to zrůdnost. A vidím za tím určitý romantismus, který mnohé zastánce ekologie sice možná naplňuje radostí, ale já tvrdím, že to s ekologií mnoho společného nemá. Druhou věcí, kterou třeba zrovna téhle sebe dokumentuje, já jsem původní profesí strojař. A vím, že stroj je něco, co je úžasné. A stojí za pozornost. A stojí za pozornost si všimnout, že bez strojů by se mnoho věcí nedokázali. A že to není věc toho, že se všech strojů zbavíme. Ale že s tím člověk moudře nakládá. Ať už je to romantismus, který je velmi šikovný, nebo stroje, myslím si, že příroda nám mnohé dokáže vrátit, jestliže se k ní moudře chováme. A tak bych chtěl do toho dnešního odpoledne vykopnout níž zvláštním způsobem. Pojďme nejprve začít modlitbou. Dobrý láskavý Bože, děkujeme ti za přírodu, která nás obklopuje. Děkujeme ti za dar země, který jsme dostali. Děkujeme ti za to, že nám vkladeš na srdce onen zákon domů, který nás spojuje a učí nás kulturně žít. Prosíme tě, nauč nás moudře naslouchat tomuto tvému daru a daruj nám sílu žít podle tohoto Boha logos. Amen. Děkuju, můžeme se posadit a já předám slovo Kristýně Poláčkové, která je autorkou celého tohoto programu a také tím také děkuju za to, že to celé, jak se říká, smyslá. Tak jenom pár slov na úvod jsem vám chtěla říct. Já jsem pracovala kdysi Greenpeace, předtím jsem studovala zoologii a ekologii a tak ačkoliv jsem teď zaměstnaná na arcibiskupství, tak téma ekologie je pro mě stále velmi podstatné. A když jsem někdy v březnu viděla film Klimatická změna a fakta od Davida Attenborougha, která měla premiéru právě v tom březnu na
kolem BBC. A hodinu jsem brečela při tom filmu, když vám tam nasází všechny ty klimatické jevy, které se dějí, a vymírání a požáry. A říkala jsem si tak, co můžu udělat já jako malý člověk, co můžu udělat, aby to mělo co největší dopad. A říkala jsem si, že vlastně arcibiskupství je součástí církve, která byla ta, která formovala vztah lidí k životnímu prostředí. Už vlastně první ekologický zákon je třetí přikázání ze svatého. To je jenom takové velikosti vám chci přečíst. Tam mám tu jiné oči. A v neposlední řadě dodává přikázání třetí od nich odpočinku důstojnost také zvířatů. Dokonce i dobytčata mají jeden ten stín odpočívat, pokud je známo, kde vlastně o první písemně doložený zákon vydaný v zájmu zvířat. Přičemž ta z něj měla nepochybně prospěch i mimo povinný svátek. Jestliže se totiž někdo cítil odmluvá zavázán potřebovat svým zvířatům den odpočinku, pravděpodobně se k ním i po zbytek týdne choval méně krutě. Takže to třetí přikázání ze svatra je vlastně první ekologický zákon. No a už končím. Po odvysílání filmu Klimatická změna tady v arcibiskupství jsme měli diskuzi o tom, co můžeme udělat my. A řekla jsem si, nemůže to skončit u toho, že se pár lidí na to koukne, ale že chci, abychom diskutovali, abychom měnili pohled a zároveň, aby i arcibiskupství vzal nějakou zodpovědnost a jestli formou přihlášení se k ekologickému podnikání nebo tím, že uděláme směrnici, kde se zavážeme, jak budeme žít, nebo jak budeme ekologičtěji žít, například, že když je třeba tady akce velká, jsou tady místo skleníček umělohmotné klínky, že? A je to akce o životním prostředí, tak je někde něco zásadně špatně. Takže abychom vymysleli, co budeme dělat pro to, abychom i my přispěli. Tak. A teď bych ráda představila rychlosti naše milé hosty, kterým moc děkuju, že si udělali čas ve svém plném programu. Docent Vladislav Miko, velký scout, můj kamarád, v současné době je zástupcem Bruselu na Slovensku, pak je tady magistr Orko Vácha, biolog, kněz, polárník, představce Bílékařské fakulty a samozřejmě velký scout. A nakonec jsme i živý Mochár, kterého všichni znáte všech našich lesů. Tak děkuji, že jste přišli a vám všem taky děkuji. Myslela jsem, že nás tady bude tak třeba aspoň třikrát víc, ale bohu díky za každé malé množství. Můžu teda teď předat slovo vám, Orko. Děkuji mnohokrát. Smysl, aby si jako papež vzal jméno nějakého jezuitského světce.
a Babišica jméno zakladatele svým způsobem konkurenčního řádu svatého Františka. Nejenže svatý František to není jen tak, to je člověk, který v roce 1979 Karel Vojta vyhlásil za patrona ekologů. Chci tím říct to, že papež zde říká, že od prvního dne, kdy se zdálo, že už se stane papežem, tak věděl, že ten jeho pontifikát bude zaměřený na, řekněme, ochranu přírody, nebo na environmentální etiku, či jak to říct. Tedy, že vlastně s ním někdo samozřejmě výstřel nebo okamžitý nápad, ale že to je zřejmě věc, kterou papež promýšlel chvíli, kdy vůbec vznikla možnost, že by se on sám mohl stát papežem. Ta prezentace encykliky samotná stojí za pozornost, protože jak známo, encyklika je okružní list, který papež píše biskupům, kněžím a všem katolíkům. A v současné době jsou velké debaty v katolické církvi, jak moc je text encykliky závažný a vzhledem jenom k času, který je vymezen, ale také vzhledem k tomu, že se jedná o velmi významné a složité téma, chci pominout, chci jenom naznačit ty principy. Pro katolické křesťany je na té nejvyšší úrovni závaznosti dogma. Jisté. Jenomže dogma, které se týkají ochrany přírody nebo bioetiky, vlastně na ní není jedno. Řekněme, a teď už to bude trochu nepřesné, ale budiš, že na té druhé úrovni závaznosti je encyklika. Co z tého věku, tak je, pamatujete třeba rok 1968, kdy Pavel VI. Vydal Humanae Vitae, vzpomeňme, kdy tato encyklika velmi rozvibrovala a zamávala s tím katolickým světem, jak bylo brána velmi vážně. Takže řekněme, ta jedna skupina lidí říká, encyklika je závažný text, co je tam řečeno, prostě tak to je. Ta druhá skupina lidí říká, encyklika je text, který píše papež, aby řekl přátelé, tady je problém, uvažujte prosím se mnou tímto směrem, přemýšlejme o tom a rozumím. Pak tedy to, že Humanae Vitae bylo právě jako v podstatě jako velmi perspektivní závazný text a já bych si moc přál, aby katoličtí křesťané vlastně podobně brali encykliku Laudato Si. Jenomže ta encyklika je zvláštní. Papež už na úvod toho textu říká, víte, já to jsem nepsal pro biskupy, nebo pro kněze, nebo pro katolické křesťany, protože jsem to pochopitelně psal taky. Ale encyklika je zaměřena pro všechny lidi dobré vůle. Není to vůbec jenom pro katolické křesťany, je to i pro křesťany obecně, je to dokonce pro všechny věřící, ale je to dokonce i pro všechny občany této planety. A už prezentace té encykliky byla zvláštní. Tím, řekněme, číslo jedna je Peter Turkson, který je známý jako kardinál z Ghany a který je pravděpodobně autorem té části textu encykliky, tedy Černoch katolík. Pod ním je Joachim Schönhuber, což je člen velmi významného klimatologického panelu, když slyším něco globální změny klimatu, tak to je tady to IPCC. Schönhuber je vyznáním ateista, návrhcový křičník. Ateista prezentuje katolickou encykliku. Pak je tady Caroline Wu, američanka asijského původu, katolička, ředitelka jednoho katolického misijního díla. Potom je tady John Zizulas, významný současný pravoslavný teolog, patriarch z Pergamonu, tedy pravoslavný teolog. A pod ním je Valeria Martano, italská učitelka z předměstí Říma. Tedy máme zde ženy, máme zde muže, máme zde biologi, černocha, lidé asijského původu a máme zde katolíky, pravoslavné a ateisty. Tedy jakoby celý svět měl být přítomen už při prezentaci té encykliky a tím, jakoby papež dal najevo, není to jenom pro biskupy, není to jenom pro kněze, je to pro všechny. Encyklika má celkem 6 částí. Ty první dvě jsou v zásadě deskriptivní texty, co se tedy děje pro samotný dopad encykliky nepochybně. Nejvíc citovaná ta kapitola čtvrtá, ta integrální ekologie. A v té páté a šesté, pro mě asi nejzajímavější, papež, jak je jeho zvykem, velmi konkrétně říká, co máme dělat. Ty hlavní myšlení zkusím představit určité zkratce. Ty tři myšlenky, které bych, nebo čtyři, které bych z toho chtěl vytknout subjektivně, jsou tady tyto.
ne, že by ty věci nebyly známy předem. Ta debata o environmentální etice začíná už od těch 60. let, kdy tady Chicagson píše Silent Spring a vlastně celý se začíná uvažovat o ochraně přírody, o environmentální etice. Možná poznámka to třeba bude důležitá ekologie, to je normální věda, fyziologie nebo entomologie, ekologie, věda, která zkoumá vztahy mezi organismy navzájem, se organismy a prostředí, tedy spíš mluvám možná environmentální etice. Pak ještě říká, přichází tady nový etický rozměr. Mimochodem, když se tohle kritizoval z řádku konzervativní dříve katolické církve, katoličtí křesťané odedávna měli svoje tři vztahy ke mně, jak na sobě pracuji, jak využívám svůj čas, jak se sebe vzdělávám. Za druhé, mému člověku přikázání 4 až 10, aby byl pravdou nekradence. Za třetí, snadkou, čas na boží věci, základní kamenu, kterým život řekne. A vy říká, ale k tomu přidejme, že ten čtvrtý vztah, který chce k zemi. Jinými slovy, můžu se provnit hříchem nejen na zemi, ale taky vůči zemi. Zemi najednou stává mým etickým spoluhráčem a nebo protihráčem. Cítím odpovědnost i za zemi. Samozřejmě to je to jiný typ odpovědnosti, než jaký cítím za sebe, za lidi nebo za svůj vztah Bohu, ale přece jenom. Ta integrální ekologie je věc, která vlastně dává veliký smysl a je vlastně velmi logická. Katoličtí křesťané a obecní křesťané vůbec, jako bychom měli ve své DNA tu starost o marginalizované. Jsou všechny ty špitály a domoví důchodců, léčebny s nemocnými AIDS, mentálně postižení, všichni ti, kdo jsou na okraji, vychází z 25. kapitoly Matouše, jsou hladoví, že se nikdy nezastává ve vězení nemocní nebo nazí. A ano, čím blíž se dostávám ke středu, tak tím víc jsem citlivější k těm, co jsou na kraji. Fungovalo vždycky. No a integrální ekologie nechce říct nic jiného, než ano, stavíme se o tom marginalizovaném budoucnu, do toho jistě patří i ta tradiční katolická agenda na obou polech lidského života, který se ještě nebo už nemí brání, potrat je to nám řekneme ve zkratce. A pak je říká, no nemáme tady ještě ty němé tváře, kteří taky nejsou schopni nic říct za sebe, nemáme taky za ně odpovědnost jistě na jiné úrovni, než jako máme za to lidskou rodinu, ale máme přece odpovědnost taky za ten svět přírody. Tady od mincipe svatého Františka. No a potom ten třetí bod by se zvolal samozřejmě přednášku, protože jsou dneska velmi zajímavé záměry evoluční a molekulární biologie, které se týkají epigenetiky, negenetické dědičnosti a konec konců i všeho toho, co dneska víme o mikrobiomu, se neukazuje, že člověk je mnohem víc spojený s celou přírodou, než jsme si to posud mysleli a kvartne stranou. Ten poslední bod je možná ten nejdůležitější. Pokud do roku 2015 křesťané soudili, že ochrana přírody je velmi sympatická a chválihodná aktivita hnutí Greenpeace, Duha, Lidky, Rezervíku, Prontosalů, Scoutů a nejrozumitějších mládežnických organizací, tak v zásadě po Laudato si se to má stát integrální součástí víry každého katolíka, protože je to text na úrovni encykliky. Co papež může říct ještě důležitější? No, znamená, moc bych si přál, aby podobný impact, jak měla mané víry, tak měla i Laudato si. Tak, přeskakuji si spoustu textů. V té integrální ekologii tam papež říká, jenom bych už tam nějakou myšlenku, to, že co křesťané mají vlastně velmi dlouho už od svatého Augustina a asi ještě předtím, že zemi potřebujeme ze dvou důvodů. Za prvé proto, aby nám dávala ušacení, jídlo, dřevo na třeba jeden posál nebo kameny, ale potom my potřebujeme, abychom skrze ní kontemplovali tedy tak, jako když sledujeme umělecké dílo, které nám řekne něco důležitého o tom malíři, tak podobně země je boží stvoření a tedy skrze krásu země se dozvíme, co si důležitého o kráse Boha. A Augustin řekne, bože, ty musíš být dokonalý, neboť ona příroda je dokonalá, ty musíš být krásný, neboť ona příroda je krásná, ale především, že ty musíš být, neboť ona jest. Tak, pojďme. Přetrakujeme dál, to je opravdu jenom vybírat, ale to jsou ty konkrétní papežovi, tak jak on to umí. Na to, že to je text enci,
encykliky, třeba známe texty druhého Vatikánského koncilu, tak je to ten určitý církevní mužství, který se člověk musí jaksi probrat. Tak tady papež prostě najednou říká jako velmi, velmi, velmi praktické věci. Je vidět, že to myslel, protože že zatím stojí tady někdo mít celý život byl na frontě na předměstí Buenos Aires. Tak, jestliže jste si ti rozrůstají vnější pouště, je to proto, protože tak moc narostly pouště vnitřní. Pojďme dál. Úplně na závěr chci zmínit dvě myšlenky. Jaké máme tady křesťanské výhody a jaké máme nevýhody? To už Pauli navazují na texté encykliky. Křesťanství zdá se mi, že má, co týče ochrany přírody, obrovské možnosti a obrovský doposud nevyužitý prostor. To je asi to nejdůležitější, co zde dneska chci říct. Za prvé, křesťané ví velmi dobře, co je ochrany přírody. No, když o tom začneme přemýšlet, tak ono to není tak zcela jasné, proč bychom vlastně měli chránit přírodu. Samozřejmě napravují to systémové služby, inspirace pro umělce, máte nějakou tvrdou intrinzi a podobně, ale pro křesťana je to stvoření Boží. To znamená, z té logiky nejstaršího sourozence mám odpovědnost za všechny ty mladší sourozence, řekněme. No, právě proto, že člověk je stvořený jako poslední, že vnímám přírodu jako Boží dílo, tak potom se mám stát někým, kdo se o to Boží dílo stará. Nemohu říkat doma rodičům, že mám rád, demolovat nábytek domácnosti, nemohu vykládat Pána Bohu, že ho mám rád a demolovat nábytek této planety. Obrovská výhoda křesťanství, to jsme viděli potom samitu v Paříži, je ta, že myslí v dlouhodobých perspektivách. Nějaká stovka nebo tisícovka roku v podstatě není nic. Za ty 2000 let křesťané hlásají pořád totéž a myšlenka, která dneska je známá i z médií, politika tohle neumí. Politický systém je nastavený na ty 4 roky dopředu, maximálně na těch 8 let dopředu, pokud jste prozíraný, ale dál už ne. To znamená, v samotné podstatě politického systému je velmi těžké zavalet, řekněme, utahování opasků, jehož příznivé dopady pocítí až naši vnukové. Tohle to politika takto to není nastaveno. Křesťanství tady toto umí. Za třetí potom křesťanství 2000 let přináší myšlenku, že štěstí člověka nepřinese to, když se odpovíme Bohem z věcí. No? A naopak, že štěstí musíme hledat někde jinde. Ten smysl života je přesně to, co křesťané hledají. Takže řekněme zkratkovitě, když o tom říkám nějaká hluboká ideologie, nejšetnější technologie, budeme sítit biodami a spodná se stát méně energie, ale možná změna životního stylu. Potom to, že křesťanství nezná rozdíl mezi sakrálním a profáním, svět kolem nás i přírodu, můžeme chápat možná nejenom jako jeviště, kde se odehrává boj o věčnou spásu člověka, ani ne jako hřiště pro naše ekonomické aktivity, ale spíše jako chrám, jako Boží dílo, ale je něco jiného, jak se chovám na hřiště a jak se chovám na chrámu. Tedy co je pro mě intuitivně, přirozeně, instinktivně, řekněme, svátné. Někteří teologové nikdy s tím nesouhlasili, říkají, že svátost, pokud ji definujeme jako neviditelné znamení, už lásky, tak do této definice padá nejen Kristus, kůr, sakrament, nejen církev, kůr, sakrament, ale vlastně i celá příroda. Co pak není vesmír, viditelné znamení, neviditelné už lásky. A potom už jsme tady mluvili o tradiční smělosti trpícím a marginalizovaným. Jaké jsou nevýhody křesťanství? Začneme dál. Jaké jsou nevýhody křesťanství? Tak, máme to, že František. Tak, možná to, že křesťanství právě myslí v těch dlouhodobých perspektivách. Křesťanství na rozdíl od politiky není pružné a 50 roku neznamená nic. A jistě je to má své výhody. No, to je současné biologické aréně. Média často tady tuto věc vzpomínají. A ať vzpomeneme jakýkoliv současný problém lékařské etiky nebo bioetiky, tak ono stojí to si uvědomit, že je lépe dneska být obviňován z nemodernosti, zpátečnictví, konzervatismu etc., než za 50 let být obviňován z toho, že jsme až příliš podlehli do budovy. Na jednu myslíme v těch dlouhodobých perspektivách, na straně druhé, když v 60. letech vznikají tady první hnutí environmentální etiky a přichází do svých let a potom
přichází, lidé mají se svým nesejem, tak křesťané nedají s ním nic. Až Vojtila v 79. jmenuje papěže, nebo vykladu soudal praktičně jako patrona ekologů, ten první opravdu zelený papež, to je až Benedikt 16. Potom samozřejmě přichází František. To znamená, řekněme, že těch 50 let se toho moc nedělo a mezi tím se stalo logicky to, že všichni ti, kteří ležela na stupci ochrana přírody, tak se inspirovali mnoha různými náboženskými směry, často východními. Nevíte na 16. je také to, že 16. je tradičně spojeno s latinskou kulturou a mluví se o té typické necitlivosti v přírodě románských národů. A obava, která tady je všude přítomná, je ta, že vlastně neděláme rozdíl mezi těmi human animals, non-human animals a podobně, jako vysvětlili rádi moderní filozofové. Přesnosti tento rozdíl mám velmi hluboce, ale pořád, když se mluví o ochraně přírody, tak je tady ta určitá obava z toho zpoštěvání přírody a podobně. Demonstrace proti potratům, to je ideologicky čisté. Ale demonstrace za ochranu přírody, tam už můžu být obviněván z toho, že chráníme každou polní myš, kněze, ale my vůbec nevšímáme těch potratů. Takže myslím, že odporučuji být mezi člověka a zvíře. A potom to, co chci konstatovat restriktivně, ale vůbec nevím, jak by to mělo být. Netroufám si činit žádné závěry, ale doufám si, že něco takové existuje. A to je to, že lány a kněží jsou formováni na teologických fakultách, tak z pochopitelných důvodů těch 5 let není nakupovací. Já bych samozřejmě byl velmi rád, kdyby tam měli nějaký drobný kurz evoluční biologie, biologie vzniku člověka, z pozice moderní biologie, environmentální etiky, bioetiky a podobně, ale chápu, že ten jaksi směr, impact toho studia míří humanitním směrem, takže jazyky, filozofie, teologie a podobně. Úsledek je ten, že my faráři potom nejsme zcela vzdělání v této problematice a potom je zřejmé, že pokud si mám vybrat téma na nedělní kázání, tak si vyberu něco, čemu rozumím. A nevyberu si téma environmentální etiky, protože to pro mě je ten příklad. Nevím, co s tím, ale chci říct, že tak to je. To jsou citáty u těch mých kamarádů. Nejprve vyřešíme potraty a potom teda se budeme zabývat ochranou přírody. Tak, dobrý. A už poslední snímky. Mám tam na ten úplně poslední obrázek toho dnešního krátké expoze. Obrázek, který se mi moc líbí, je to slavný Wendell Berry, což je americký farmář, filozof, který jako není žádný jako myslitel, ale v tom smyslu je nějaký významný filozof. Ale nicméně tyho testy mají velký impact na nejenom americkou světovou společnost a Barry má jednu překrásnou myšlenku, to říká v 80. letech, že slovo health je odvozeno od slova whole, celé, nebo dokonce holy, svatý, a má tu myšlenku, že zdraví je celistvost. No, to, co dneska objevuje, nebo co objevila před několika desítkami let medicína, že dobrý lékař léčí nemoci a výborný lékař léčí pacienta, a co objevuje psychosomatika, že nemoc může být záležitostí třeba ve vnitřní rodině, že může být z nějaké životní situace, reakce na nějaké životní situace a tak. Tak Barry potom říká, no, z pohledu zdraví nelze být zdravý ve svém lidském těle uvnitř rozbité rodiny, uvnitř rozvité společnosti, uvnitř rozvité přírody. Proto říkám, že health je celek. No? Holy holiness, bychom řekli. Podobně francouzština má sen, zdraví svatý, a španělština taky sáno santo, zdraví svatý. Takže zdraví nějak souvisí se zdravím planety a ty současné poznatky epigenetiky, negenetické dědičnosti a i to, co víme o mikrobiomu, tak najednou ukazují, jak moc mnohem vznešné si mysleli, je člověk ve vázi nebo v celé přírody. Tedy bude-li ničena ona odejde ve smíny. Děkuji za pozornost. Thank you.
nějakým způsobem selhává. Zásadně, když se zeptáte lidí, kteří se zabývají biodiverzitou a ochranou přírody, tak vám řeknou, strašně moc se toho dělá, stále se toho moc dělá, ale ta situace s tou biodiverzitou je stále horší. Ona se prostě nezlepšuje. Svět jako v tomto smyslu je stále víc ochuzován. Nepodařilo se nám zastavit ty biodiverzity, přestože to máme jako politický cíl, třeba v Evropě, které to nejdá, už více než 30 let, to je nejvyšší politickou prioritu. A přesto, a trošku to tady zaznívalo, že ten politický systém pracuje v nějakých kratších politických cyklech, to znamená, i když tam je na jedné straně nějaké uznání nebo uvědomění toho problému, na druhé straně ty akce a ten způsob, jak to napravovat, prostě nepřináší to všechno, co by měl. A já si myslím, že lidi, kteří dělají v ochraně přírody, tak lidi zkoušeli na krásu, na půl, takže to je úžasné, že by jsme zaměli do vaši stará karta chrání to, že máme nějakou odpovědí na věci klíka, jako mezigenerační odpovědnost, že ty věci nejsou jen pro nás, ale že něco přesahují, že tady potřebujeme mít jednu další generace. A současně, jako by jsme hledali ty nástroje, jak to zařídit, aby ti lidé v tom, jak právně využívali tu přírodu pro to, aby zlepšovali svůj život a zlepšovali perspektivy pro své děti a pro společnost, aby současně jako mysleli i na to, aby vlastně ten zdroj, tu možnost, kterou máme, nezlikvidovali. A tady je docela typické a opět jako pro mě je to hrozně osvěžující právě v té cyklice, ale tato si přečíst, že my jsme dlouho, stále si myslím, že velká část společnosti věří, že když takový to, jak to bylo říkat jednoduše, dobře nastavíme tu ekonomiku, takže to tak nějak takový povede k tomu, že nakonec se budeme chovat odpovědně k tomu životnímu prostředí. Že ten utilitární přístup, který jako tam ta většinová společnost v podstatě jakoby uplatňuje. Já to říkám, že možná v místích těch lidí to může být někde trošku jinak. Když se podíváte na realitu, tak se snažíme ty věci dělat prostě přes tu ekonomiku. A když už je tak chceme, aby se lidi začali chovat zodpovědně a odpadu, tak by se na nějaký ekonomický nástroj, aby se to vyplatilo. Když chceme, aby se chovali zodpovědně k něčemu jinému, třeba jsme vypouštěli na ně uhlíku, tak na to dáme nějakou cenovku, aby se za to muselo platit, aby teda ty lidi jakoby se snažili chovat slušně a aby se jim to vyplatilo. Takže tam věříme, že ten systém tomu bude začít. A to potom vede tak trošku takovému obecnému povědomí, přesně to rozdělení na ty, aktivisty a na ty prostě lidi, kteří jakoby dělají to ekonomiku, to vyfungovalo. A ten systém vlastně zahává. Jako nejkrásnější příklad, který je teď na Slovensku, jsme chtěli chránit, že naše klima, vymysleli jsme, všichni to víme, experti to říkají, že potřebujeme alternativní zdroje energie, tak jsme řekli, které to jsou. A jeden z nich je biomasa, že by se řekl, tak pojďme propagovat, nebudeme pálit uhlí, ale budeme pálit biomasu, které přispívá oxidem uhličitým, který škodí, jako skleníkový plyn. A teď se nastavil ten systém právě ekonomický tak, jako abyste tam motivovali ty lidi místo uhlí používat biomasu. Skočili jsme na to, že na Slovensku se na velikou kácí obrovské plochy lesů, včetně národních parků, včetně biosférických rezervací. Polovina z toho se vyveze do Číny a druhá polovina se naštěpkuje a pálí se to jako teda alternativní palivo. A zůstává potom z toho, že ten systém prostě přestává být schopný unést. Přestává být schopný vlastně fungovat tak, jak by měl. Ukazuje by se lávání takového primitivního ekonomistického přístupu, jak řešit ty problémy. Přitom ta myšlenka v zásadě je jakoby není špatná, že jo, obnovitelný středu, ale to je biomasa jako složená. Čili mně přijde jako vlastně v té cyklice úžasné to, že vlastně jednak je tam ten pojem toho vztahu k té přírodě a k těm ekosystémům, jak to lidí
odtržení od těch sociálních problémů, těch etických problémů, že od problémů chudoby tyhle věci prostě souvisí a nedá se to vytrhnout. A v podstatě svým způsobem to ukazuje tedy na příkladech cestu, kde se lhávají ty dosavadní používané koncepty. Pro mě jako je to prostě skutečně úžasná věc. Samozřejmě to, co tady zaznělo, já učím své studenty v té environmentální vědě, že ty výdobytky poznání, to experti jakoby vyzkoumají a zjistí, že tam opravdu platí a že teda nějak podle toho by se měl řídit, tak než se dostanou do normálního politického života, tak nejkratší doba, kterou se potkávali identifikovat, byla 20 let. Když už to všichni víme, že to tak je, tak dřív než za 20 let se to nedostane do veřejných. Což je hrozné, ale když si uvědomíme, co všechno se musí stát, aby ten politický systém vůbec ty věci jakoby akceptoval, tak to zase tak dlouho není. Čili to už jenom říct, že to bylo 50 let, se vlastně nic nedělo. No, je to trošku jiné než 20, ale zase tak moc ne. A co si myslím, že ten dopad, když se to opravdu má šanci, a věřím, že jo, stát jako součástí života každého věřícího, to může být úplně zásadní dopad právě na tu společnost. Protože vlastně to rozumění toho, proč je to třeba dělat, tam bude jako silnější. A vlastně ten poptávka těch politicích, aby se tomu věnovali, aby se tím může dát. Že z tohoto hlediska mi to připadá prostě velmi, velmi dobré. Teď, jestli mi dovolíte, protože ta recertifikace je několik problémů, které kromě jako hudního biologa, jak to vidí každý den, se mluví o tom v nějaké přehnané, nesprávné víře vlastně v technologické dogma. Mluví se tam prostě o tom, jakým způsobem se máme chovat ke zdrojům a tak dále. Jak když studuju tu půdu, tak vlastně tam probíhají paralelně dvě věci. My tu půdu tam vždycky ničíme, protože my si tam pesticidy, protože chceme zvyšovat úrodu, ale se prostě vlastně likvidujeme strukturu. Současně jsme schopni s tou naší invencí jako ty problémy, které sami vyrábíme, jako téměř geniálně řešit. A vzniká takový zajímavý systém, ve kterém my si vyrábíme problémy, aby jsme pak mohli přicházet s úžasnými technologickými řešeními. A tak už je to úplně nejvíc. Samozřejmě všichni víme, že jako tu prostě vnímáme jako základní prostředek, jak jsme se dokázali vyrobit potravy. Tady se dochází k prvnímu, jako řekněme, paradoxu, který jsem někdy za několika místech našel jako adresovat. Že my máme tendenci říkat, že naši povinností produkovat stále víc potravin. Nejčastější argument, který jsem dělal na generální ředitelství pro ochranu spotřebitele a bezpečnost potravin, a všechny ty velké potravinářské kolosy používají argument, že oni vlastně vyrábějí ty GMO a ty konzervená, ty pesticidy. Protože nás brzo bude 9 miliard a ta věda zní, musíme nakrmit 9 miliard lidí. Co může být na to špatné? Že to všichni podepíšeme, že každý by měl mít nárok, aby prostě se mohl najíst a slušně žít. Ale ve skutečnosti, tak jsem se vždycky říkal, a opravdu to musíte dělat vy, velké globální společnosti. A nebo ten princip je, že nám jde o ten zisk, těch velkých společností a tohle používají jako argument. A v podstatě nedají šanci těch malých hospodářů v těch místech, kde je ten nápad, aby vůbec měli šanci rozvinout to své zemědělství, protože nemůžou konkurovat těch velkých společností, které tam vlastně jakoby operují. Současně, já jsem na jedné velmi zajímavé přednášce, jeden mladý věc, který je ekonomie, předstoupil před zemědělskou veřejnost, a začal tím, že co nám doktoři doporučují, co máme jíst, aby jsme měli živou stravu. To bylo napočítané, jako to má být stavbu, a kolik to má být kalorií. A on teďka řekl, tak máme ve hodě, kolik na tolik 500 milionů lidí, krásné kalorie, krásná struktura. A dokázal tam v přímém přenosu, že Evropa vyrábí si třikrát více, než potřebujeme ke zdravě. A pak ještě řekl takovou zajímavou věc, je často používám v přednáškách,
že kdybychom se podívali na rozložení těch kalorií po lidských tělech na tomto světě, nevím, si víte, ale dnes už je více lidí na světě obézních, než lidí, kteří trpí hladem. Že my máme vlastně těch kalorií vyrobených v těch potravinách dost, akorát, že někteří se trpíme příliš mnoho a na některé jiné se nedostává. A v Evropě například vyhazujeme 35% vyrobených potravin. O tom je to taky mluví. 35% vyrobených potravin prostě vyrobíme, dáme do toho energii, práci, proženeme do obchodu, zaplatíme to, koupíme, doneseme to a vyhodíme. A někde jinde nemají co jíst a my tam jdeme a jdeme ničit. V případě tu půdu vejme do toho, že musíme produkovat více. Tento pohled, ten individuální pohled, ten pohled trošku jakoby přes celou planetu skutečně zatím chybí. A ty bohatší, který vlastně potlačí přes tu jakoby epickou polohu, že musíme nakrmit lidi, ale v skutečnosti velmi často myslí hlavně na ten svůj zisk. Tak vlastně zneužívají toto dobré poslání. No a co se týče třeba naší republice, tak máme velmi intenzivní zemědělství začalo tím, že v 50. letech jsme zjistili, že když trošku jakoby přidáme ty živiny těm rostlinkám, tak ty pšenice se nám urodí dvakrát tolik. Nevím, jestli to se pamatá, asi ne, ale ty úrody v 50. letech byly běžně 1-2 tun pšenice z hektaru, dneska jsou 7. A my jsme dokázali teda, že jsme z 5 násobek produkci, říká se tomu zelená revoluce. A bylo to díky tomu, že jsme zjistili, že tam ty chyby, které jsme to vyrobili, které světování, které jsme tam nasypali, a ty chyby dostali, co potřebovali a prostě projít víc. Takže super, dáme víc potravy, vypadá to léčně, ale nějak to přestává fungovat. Proč? Protože v té půdě tam žijou ty mikroorganismy, tam žijou další stovky a tisíce organismů. Nevím, jestli to víte, když se postavíte v lese, s tou metrem nebo na poli, tak pod vašima chodidlama, více jedinců živých organismů, než je lidí na planetě. Výrazně víc. No, tak my jsme měli představit, je to bohatý ten život, který není vidět, který pracuje vlastně po nás. A všechny ty organismy žijou z toho, že jim tam zůstane nějaká organická hmota, která je pro ty zdroje energie. Oni žijou z toho, co tam dáme. Když tam dáme normální organické hnojivo, tak jako mají z čeho žít, mají plnou nádrž, můžou jet. Když jim tam dáme NPK, dáme všechno těm rostlinkám, co potřebují, ale to je naprosto energeticky prázdné, že tam není žádná energie. Všechno ty organismy v půdě, ty bakterie, houby, rozmočí, patnouby, no, nemají vlastně v té prázdné energie. No a co oni udělali? Oni jsou geniálně vymýšlené, to musím vlastně tyhle věci říkat, a oni vlastně umí překnout ty svoje enzymy, to, co my neumíme, takže my jsme se jednou večera rozhodli, že oni pravdě nejí z dřevo, tak to nedávají. A ty bakterie to dávají. Když nedostanou ty zdroje potravy přírody, tak překnou a začnou žrát ten humus, který tam dlouhodobě vyráběli a odkládali. A my překneme ten systém do toho, že ona žere sama sebe. A se vlastně likviduje. Sama se likviduje. Čím víc tam budeme se pak mít, tím je to horší. A čím někdo z těch 50. letech se měli hlivy jednou za 4 roky, aby se zvýšila voda, pak se to posunulo, tak se hnojilo jednou ročně. Dneska se hnojíme některých hlivých 4x za rok. A největší výdobytek techniky, na které klesáme, a já sám, že máme satelitní systémy, které řídí ty traktory, které chodí po katučkách, ale ty živiny přesně ke a rozpínáme se nad tím, jak to technologicky dokonale zvládáme. A to všechno bychom ale nemuseli dělat. My jsme ten přirozený systém, který je tady, vymýšlet, který nechali prostě pracovat, tak jak bylo nastaven a neníčili bychom vlastně tu přirozenost. A mně přijde, že tohle je prostě absolutní fantastická věc, která vlastně ani na té cyklice kus po kuse všechny ty problémy, přesvědčení, že všechno dáme přes tu technologii a že prostě počítat takový frajer, že vlastně
když kouknete do země ještě i České republice, tak vlastně není žádný velký problém, ani desítky druhů, které ještě nejsou pro vědu vůbec známy. My ani vůbec nevíme, co tam žije. A plošně to nevíme. No a teď se vrátím teda praktickým důsledkům, nechci ho zabývat se do cyklice, ale to je tam vlastně taky krásně naznačené, že my, když hospodaříme, tak máme tendence žít v tom makroskopickém světě a posuzovat ty věci podle těch utilit, co z toho dostáváme, a nějakého vnitřního, řekněme, etického přístupu, aby něco jakoby bylo v pořádku, jak si myslíme, že to je. A dost často se stává, že ty neviditelné části toho našeho světa, které jsou hodně zásadní, že prostě pojíme, protože to není v našem vzorném poli bezprostředí. A vlastně ta vztah k tomu všemu živému, ten způsob prostě, jak jsou nastaveny, já říkám, že neexistuje dokonalější systém, já budu používat nejčastěji, prostě jako to je dokonalá pojišťovna, stovky organizmů, tu samou funkci. Však si říkáme, že přece prvost, že nám se stačí na ten jeden, aby nám tu funkci zajistilo. Že každý ten organizmus má určité rozmezí podmínky, ve kterých je schopný přežívat. A když ty podmínky nastanou, či to kyselé deště, nebo či to prostě pesticidy, nebo poutry, nějaká taková, nebo že nějaká bakterie, vždycky to zabije určité spektrum těch organizmů, ale zůstanou tam ty druhý, co to dokáže tolerovat zrovna ten impact a ty tu funkci zabezpečí. Takže ten systém je vymyšlený tak, že dokáže dodat tu funkci, kterou má dodat, téměř se každý tomu jiný. Ale současně je to strašně nebezpečné, protože máme okamžitý pocit, že můžeme k tomu světu se chovat téměř jakkoliv a on nakonec to nějak zvládne. Ale my ho strašně obchodujeme. To je myslím to, že a to je to, proč já doufám, že vlastně, když se ten přístup, když to propojení společnosti lidských potřeb, ale taky toho vhledu do toho, co pro nás v zemi je a ty jednotlivé organizmy na ní znamenají, že když se stane nějakou jakoby standardní normou běžného člověka, že budeme na to napíšet jinak a budeme se sami ptát. My se ptám, jestli to děláme, dává smysl ve vztahu k tomu, co chceme chránit, co chceme od toho dosáhnout. Všimněte si, že tak, jak to říkám, tak to vůbec nespochybňuje ani právo, ani možnost vlastně to fungování té přírody využívat politickou společnost a zabezpečovat to, co pro sebe potřebujeme, co potřebujeme pro naše děti a tak dále. Ale je to jenom o tom, že když se to dělá ve vztahu k tomu, co je vlastně podkladem, aby to mělo šanci zůstat přežít a zůstat funkční, tak se to může dělat úplně jiné, než se to dělá, jestli tam je ten takový pragmatický vyprávání, vlastně takový lineární přístup velmi často, který se to měří fakt jenom na ty vdůlečení ze svého elektra. Ono je důležitý možná, aby těch to nebylo pět, ale teda se domáme jenom pět, ale aby to fungovalo přirozeně a samo a podobně. Aby bych skončil a samozřejmě já jsem učítal si, že nebudu diskutovat, takže já naší přírodě, protože my tu krajinu máme jako pracovní
si dělal sám trošku jiný, tak jsme využili té možnosti a možná třeba trošku víc neužili té možnosti tady vystoupit. Není to moc dlouho, je to pět let, co se nám teda si dovedete, ale když se týká levantostí, jsem zřejmě, že jsem strašně moc rád, musím ji rozdali nám všechno naše bolesti jako kolegům všechno, ale naši kolegové v Lecí kromě měli hodně teď o starosti, jako nikdy předtím, takže se odvolám z těch obecných teologických, filozofických úvah už trošku suchý, budu jenom v Lecí. No, jenom je to taková naše vážitost. Poslední, já se takhle trošku prvnit viděl. Otec Michal tady říkal, že má na to krásně, že já se rád fotí a že ty detaily potom jsou vidět, takže se můžeme nevídat. My jsme rádi, že ten les máme tak podobně, tak jak jsou. Tak jak jsou dnes, tak jak jsou naši věci zachovali. Ten detail krásný, ten po světě je to špatné slovo, protože to je opravdu nádherné. A vidí všechno, ty fotky jsou z našich lesů. Chybí tam teda ještě jedna podstatná složka, a to jsou návštěvníci lesa. Lidé tam pracují, je tam zajímavý, pro naše použití, máme vzhledat, dobrožit, a tak dále, tak dále. Takže o tom letecky vás parovedou církevní lesama a projde tou krajinou, kterou se musíme zvolnazat, že je to ten náš společný domov, který se nám trošičku mění. A jestli jsme tady hovořili o odpadech nebo odpadech o vlivu politické činnosti na životní prostředí, tak si dovolím být trošku větší ten problém. Když se zvedne problematiku celosvětovou, ať jsou to amazonské pralesy, je to problém, ať už je dneska na Sibiři, nebo jak se nám tam lesy ztrácí před očima, jak se nám otevřuje klima, tak my jsme dostali první takový pohály, poměrně veliký, a bude asi dlouho čekat, dlouho trvat, než se zde nějakým způsobem dostaneme. A to jsou jakési změny v našich lesích, které vidíte poměrně často, když vyrazíte. Dneska už kamkoliv, stačí být do Jílového, stačí jít na Berensko, stačí jít na Vysočinu, na Moravu a tak dále. Takže teď já budu hovořit o těch dopadech té lidské činnosti a my máme takovou první tuto chvíli, že se s nimi musíme pořádat. Takže teď se tady zavetický problém. Jsme tady tu naši kancu, do kterých ještě rád chodíme, na který dneska sedíme, to jsem rád, že to část té šepelní zavěra. Jak je současný stav, všechno víte, co můžeme dělat, je to nejpodstatnější, a tak se tak jenom pan docent Mikl tady pohořil o paradoxe. Ano, v poslední době se s tím setkávám, že na tom častěji, tak je tady pár takových zajímavých, abyste viděli, s čím se potýká na závěr přednesu. No, nemůžeme začít tím, že máme nějaké problémy samozřejmě, ale my jsme trošku zmínili a tak trošku musím říct, že to vystoupení dneska je kvůli jedné věci a to je skoro bych řekl obrana jedné profesy a to se mi je lesnický. V poslední době, když si přečtu a pustím média, tak je radši zavírám. Skoro okolností v neděli tak než se mi je učit a třeba. Dřevo dokázat člověka pořád a potřebuje ho dnes a denně. Tak jak se Evropa a díky křesťanství rozdíla se v dnešní podobě, tak potřeba vždycky dřevo. A už je 13. ve 14. 15. století byly problémy s nedostatkem dřeva, já to teď už přeskočím a tak dále. V 18. století samozřejmě to byly nějaké válečné konflikty, vždycky se zregenerovaly, ale už se průtoká opravdu ta příroda nějakým způsobem významně změnila. V 18. století už byly jakési první snahy, protože se objevilo nedostatek dřeva. Lidé přestali na konci 18. století topit dokonce rákosím a suchou trávou a podobně. A ta potřeba celospolečenská v té Evropě je to taková, že to potřeba. Potřeba pro hudby, pro hornictví, pro stavebnictví a tak dále. A naši předci v víře poznání, které měli, tak dělali všechno pro to, aby tuto potřebu uspokojili. A těch lesů opravdu obývalo, a výsledek byl ten, že se potom lesáci nějakým způsobem museli nejdřív vůbec vzniknout. Vidíte, že ve 14. 15. století vůbec lesní personál jako takový
spatřil světlo světa, začíná se někde plovčí, nejlí, lesní a tak dále. A už i panovníci tu situaci musí řešit a já jen tady tak jako skočil vždycky do té historie a opravdu už v tom 18. století byl významný problém s nedostatkem dříví a tak dále, tak dále. Takže lesníci se vydali na dvě cesty, ještě řekl zjednodušeně výběrný a nebo nějaký pasečný způsob hospodaření a tak dále. Císařský patent 1754, Marie Terezie už se na to nemohla dívat. A byla také první vlastně, který panu, kterým se podařilo nechci posadit, jako by se redukcionovali nějaké povinnosti, takže to mám první povinnosti vlastníků lesů a správců lesů, kteří už jako takový jsou. No, já to chci říci, chci dojít v této tabulce. Na roku 1852 vyšel první císařský patent, to byl lesní řád, který ty povinnosti už jednoznačně stanovil. A lesníci v Evropě se vydali cestu, že potřebovali hřebat, vyšlo se cestu. Vysmrtku a podívejte se na jednu věc, kterou tady chci říct. A byli to významní lesníci, Pestr a další, kteří nějakým způsobem naprogramovali to lesnictví na mnoho let. Dopředu, protože se tady hovořilo o dlouhodobém konceptu a lesnictví je dlouhodobý koncept. To, co my dneska uděláme za 100 až 150 let, někdo po nás bude sklízet nebo sklízet vůbec nebude, protože tato varianta je, že lesy se stanou jinou entitou, nikoliv výrobní entitou, to já připouštím a dneska takových lesů máme možná 20% už. Ale prostě před těmi 150 lety došlo k jedné zajímavosti. Podívejte se na změnu, jsou to sice saské lesy, já jsem změnil čas, ale české lesy, ale za 70 let dokázal člověk, a to je ještě k dispozici spalovací motory a další možnosti dnešní doby, harvestory a další věci, úplně otočit skladbu lesů v Evropě. Jestliže 1820 byla skladba lesů, takže lesy jaličnaté byly 13%, zbytek byly snáček, na konci Slovenky už to bylo přesně obrácené. A když si k tomu vezmete, jak se prodlužovaly do lhůty a tak dále, s tím vlastně co se domnívat, tak prostě to byla jakási strategie, kterou někdo zvolil a my jsme také něco zvěděli a na hospodářsko-upravnická praxe vlastně dodnes z toho pasečného lesa pokračuje. Nebo třeba jí změnit. My jsme si to úplně vědomí a řada lesníků už to dávno opustil a musím říct, že když já jsem před 30 lety nastoupil do lesnictví, tak se sledoval a tak dále, že jednoznačně ty tendence na změnu byly. Jak to upadlo? Samozřejmě ve spojení s klimatickými změnami, jak jsem říkal, dostali jsme první velký pohárek, dostala Česká krajina, ale nejenom Česká, Německo hlásí a používá už termíny něco jako plošné vymírání lesů. V Rakousku je to podobné, na Slovensku už tam mají takových skoro řekli smrkové porosty za sebou. V Polsku máme na Borovice a tak dále. Takže toto je nevolání pohled, co tady všechno vidíte, to jsou fotografie ze všech lesů. Ale ne, tohle je těsně vedle nás, tohle to je Vysočina, kde to vezdíte. Takže nějakým způsobem historické dědictví nám nechal jen zvětěnou druhou skladbu. Je to životní prostředí, které nás obklopuje, kam jsme rádi chodili. Já, protože jsem 50 let na světě, 30 let vesnictví, tak jsem se říkal, na Tadžinské vystupovat nebo ne, protože já mám takto přízemí. Já vás budu seznamovat vyššíma starostma, co to trošku znamená. My dnes řešíme finanční plán a tak dále, takže jsou to takové starosti, já to převedu i na to, že protože dneska sedím a nevím tady být, tak všechno má nějakou svůj hodnotu a cenu a jsem za to moc rád a chci na ty starosti, které dneska máme z krajiny pozorku. Takže současnost. Nebudu tady hovořit o tom, proč umírají smrti, protože to není pravda, nebo umírají smrti. My máme obrovské problémy s nutí Borovice, obrovské problémy s nutí Nesem, obrovské problémy s nutí další dřevin. Ono to tak úplně černo bude, ale protože jsme to mám nejvíc, tak je to nejvíc vidět. Dneska už nám ty stromy do železniční tréty, už nám padly na silnice, už nám padly na chaty, a už neděláme z jiného všechny zimé, volám si to tak řeknu kníze na poli, po dobu celého roku. Takže to jsou takové nějaké současné starosti. Všechny ty vlivy, které tady máte, musíme dneska řešit, a to nic jednoduchého. Co s tím můžeme chci udělat?
Já jsem přeskočil ty vlivy, protože profesor tady dneska soudřílí do lesa a říkal vám, že se nám mění teplota a že má srážek, ty srážky jsou nesoudřílí, když je potřebujeme, to by bylo opravdu zbytečné. Problematika je trošku jiná. Já z té necykliky, kterou jsem si dokrát pročet, tak mi tam utkvěly dvě věci, že technologie a specializace. Tady pan docent Pikl v jedné věci, proč se nám to nedaří, proč nám biodiverzita nějak se nedaří. Nebo poprost biodiverzity. Já tam vidím ještě jeden takový jaký zásadní problém, máme opravdu problém se specializací, takže máme svůj chybeček. My jedeme dříví, abychom uhájili své ekonomické výsledky. Ochranu přírody se snaží tomu dát celkový rámec. Ty dvě fakulty jsou vedle sebe, nevím, jak se domluvají, ale moc ne. My pak se potkáváme na těch různých jednáních. A do toho jsou hospodáři, do toho jsou myslivci, do toho jsou rybáři a každý si tlačí svoji kličku a výsledek je vyhrál, tak to tak neutěším. Třeba se to nějakým způsobem změní a potom v těch paradoxech na konci té kartičky do toho výletu do dalších lesů mám jich pár představím a se sám řekl, že tam proč to nemusí. Takže to je současnost, myslím si, že mnoho zájmu, ale jak se nebudeme dát dohromady. A když by tomu cyklická pomohla, a asi bychom museli dělat to naše trošku lidi víc. Ten optimismus to nějak lidi opustil bych ten skvělý. Prostě na naše příroda se nebyla konovat příroda, tak tam máme úplně všechny ty záležitosti, které samozřejmě problematika klimatických změn, problematika obecné užívání lesů, problematika odpadového hospodářství, problematika staveb a zastavenosti české krajiny, obecné užívání lesů, to je samo o sobě problém. A zapomínáme na ty dvorečky a teď se přepnu do ochranáře, protože to je vždycky největší hovička, výchovou jednoduchou selskou, protože pochází z vesnice. Neměl jsem štěstí na skauta, neměl jsem štěstí na pioníra, ale já jsem si 15 let z dětství prožil v přírodě v Dobodě a v lese, protože vidím kůl lesa, kousek do Brda, krásná lesa 4. Takže mé poznání je čistě takové, že když jsem jako hráček dělal v této vodě, tak jsem tam ve všech potocích udělal bez kořen, všechny ty a další záležitosti, protože dneska to není vůbec vesmír. Musí revitalizační program, že ten potok narovnal a prochází to ve svěcí, aby nezatopil, takže tam jsou. Ty lesy jsme byli smrkové, tak jako dnes, když se tak, když tam vydají, tam to vyjde, akorát jsou dneska větší a jsou v nich poměrně velké mezery. A jedno to samozřejmě není, protože když jsem nastoupil do svých drát, tak jsem viděl, jak se na silnicích masakrují drápy, tak jsme dělali takové samé s panou křížky, které tady dneska není. Oni už se nemasakrují, oni už to nejsou. Takže protože člověk se dívá okolo sebe a my se staráme sice o lesa, ale samozřejmě ty lesáci vidí to, že nás to obývá. Mimo jiné, dneska na Vysočině, když jsem to tam viděl, teďka no, kde budou hnízdit. Ono asi nikde už. Mají trošku zvedá. Oboží dvělníci a tak dále. Nemluvím o toho mikrosvěty, že tady pan docent mluvil ten den, dneska jsme měli to přednášku ekologie a dopady všech těch antropo-nalivů, tak to je také problematika sama o sobě, tak to samozřejmě nemůže být osákové jedno, ale jak to může nám jednu věc, my si na to musíme vydělat. Já jsem zase u té ekonomiky, ale já si musím být pragmatický, protože co je platné, že bych věděl, jak to udělat, já se na to musím vydělat. A to je docela velký problém v současnosti. Takže všechny tyhle ty vlivy, o kterých tady hovoříme, vy je znáte, nebo jsem se tady, tady se rozhodíval, že jsme museli nějakým způsobem ty při zprávě našich lesů, přistávě našich lesů uchopit a zakomponovat. Já vám nechci něco ukázat. Myslím, že třeba potom takový, tady je zhruba 13 milionů do druhé skladu. Vidíme, že nám jde naše lesy, protože jsou trošičku jednoduché, jsou monotypy. Já nechci říkat, že to jsou kultury, protože 30 let už tam není pravda. Ale pořád ještě sklízíme to dědictví našich otců a tak dále. Takže my, a to je náš denní chleba, to jsme placení, to také třeba placení nebude, když budeme na sebe vydělávat. Tak jsme prostě do té přemě, do nové skladby, ale dneska je přestavby, to znamená, aby ty prostě bez rodiští, to nás nechci obdížovat.
Tak se investuje z dotačních podporů ministra stavebního prostředí, tady v té roce 13. A to nejenom do lesů, do druhé skladby, ale tak, takový člověk tam našel místo Čelci, Ploci, že jo, to bylo tam tady v Bát. Takže ti lesáci musí ve své práci všechny tyhle ty věci a potřeby těch jiných projektů, které zaznělo nějakým způsobem, pokud to jinak trošku jde, tak zohlednit a všechno to, co můžou takové dělat. Ale to není úplně zrovna, to bude představovat z hlediska druhé skladby, ale třeba to bylo vysloveně biotopřípka. Udržíme to, protože ty lesy se nám samozřejmě vyvíjejí v Krušných horách. Vy to netušíte, ale nemáme, možná někteří z vás máme 8 000 hektarů v Krušných horách. Takže jak tady pan docent hovořil, jak se ničíme půdu, no tak ano, můžeme vám to krásně položit. Krušní horák má tady kyselější lesní půdy, které vůbec jsou zrovskovou okolností, je teda vlastně náložit s matricemi, jak on spravuje. A v této lokalitě už to můžu říct, nevím, jestli 10 let probíhá matecké vápnění. 3000 tun na hektar leta v rolovi, to se tam furt vysypadí kůru, jak na těchto lesů, no to vždycky trošku pomůže. Leto se to teda povedlo. Posypali, přišla bouřka, taky paradox takový, nebo spíš poškodí, že přišla velká bouřka, spáchla celý letní dolomitický vápenec do těch bystřinovských abstruze plavaly v Karlových horech, takže je vzhůru. Opravdu to tak to dopadlo, takže naštěstí to byl vápenec, nebo to máme dvě cedy naše. Ale i toto jsou prostě takové životní příhody, které se dějí prostě odpočilo. Takže arcibiskup z té Brezky investoval do přírody, rozumějte, budou ve skladby do lesu, ale i do těch biotopů z desítky milionů. A je to naše práce, tady vidíte takové záležitosti, tady vidíte ten biotop Tetřívka. Jinak bychom tam měli krásné smrkové porosty zapojené, jak jsme měli 9 hektarů odevřenou plochu s ponecháním stromů na Tetřívka a tak dále. Už nehovi sám o sobě těch negativních vlivů, kromě těch velkých, je spousta, ale tady vidíte jednu velkou bolest a třeba nám ochrana přírody pomůže, protože pokud se ten problém nevyřeší v Čechách, tak bude důsledek. A to jsou důsledky lidové myslivosti, ale teď se říká lidové a myslivosti v Čechách. Snad je svůj poslední stát v Evropě, který si ty obrovské peníze a investice do přírody. Vidíte tady toto? To je Drátinka. Víte, kolik těch paročně musíme se postavit kilometrů? Vidíte si, kolik kilometrů postaví mý kolegové a své bolestní paročně kilometrů drátů. Je to náš společný dolo, hovoříme o encyklice, já jsem hovořil, tak to všichni země, já hovořil o těch praktických dopadech. 60 kilometrů, jo? To projedeme tam někam do Šíkamě a potom zafouká, že to zkontrolovat znovu, zafouká znovu, zase se tam ty díry, takže to je neudržitelný stav. To stačí málo, protože je prostě sama. Tady pan docent říkal naprosto fantastickou věc, že to stačí pardon, z přírody odezírat a využít její sílu. My to neumíme, protože těch vlivů je moc a každý si vlastně tu svoji kuličku. A za 70 let se nikomu nepodařilo usměrnit takovou věc, která se říká myslivost. Protože to je tečka. Takže to jenom chci říct, takže tohle to vidíte, co tady vidíte, tak to jsou patláce z té smrky v Krušných horách. Bez toho drátu nebo potom. Já pak musím vysvětlovat, až to potím mám vysoké náklady. Nic příjemné. Důsledek potom tady tento. Zničené lesy, rozlámané, všude první sníh. Podívu za 20 let, letos na jaře, 4. ledna napadl 1,40 m. Snížka sněhové pokrývky za ledem 1,40 m. Výborně. Už nejsou to toho rostu. Dorostly do 40 let věku, a protože byly poškozené měři, které si lehly. Rozlámaly se, které musí odlovovat, to znamená vlastně. A tak dále, a tak dále. Takže to jsou takové ty naše velké starosti a bolesti, ty bychom potřebovali vyřešit. A neudejte s nimi se spojit a s ochranou přírody a z ministerstva životního prostředí tyto věci začít řešit. A tady je taková otázka, když jsem dělal třeba jenom malý zásek, nebo malá pomoc přírody, když musím si přírody ukáže pomoc. A rok by dále taková malá akce zdarma, dá se říci, jenom se vytvořili určitě na další
Tak protože budu končit, tak já bych to asi už ani si dal ústům. Tak. Já budu křičet. Ano, znova, jo? Dobře. Kdybych si tady vzal své poznámky, tak bychom dali klidně hodiny mluvit o to, co v těch vašich lesích uvidíte a co bychom tam mohli ještě vymyslet, ale my na to musíme bohužel vydělat. Tak vám uberu takový příklad těch paradoxů, kdy ten les nějakým způsobem měníme a kdy musíme tu vůli v tom lese opravdu udržet, protože když to řeknu, naši předci byli z těch Rusů, a já to nezazývám, kdybych neřekl, že problém na české krajiny jsou monokultury. Protože v době, kdy naši předci sázali na začátku století, tak kam jste šalky stříkala voda, smrk rost a uspokojil ty potřeby toho všech těch lidí, kteří to opravdu potřebovali. Na začátku 20. století se dříví nikam moc neexportovalo, rozumělo se do Saska, možná nikam za hranice, aby taky ta doprava až tak úplně nefungovala, tak jako dnes. Takže no, v té době, v rámci toho vědeckého poznání, které bylo, a také té potřeby, která to byla, tak se prostě zalesňovali jsme. Dneska víme, že to nebylo úplně rozumné, ale také v té době jsme neměli v rukách ty možnosti vědeckého poznání. Ekologie jako vědní obor, který opravdu začal slučovat všechny ty poznání, hormony a jejich vztahy, tak pan docent mě opraví, mě začal učit pan profesor Míšej v roce 1991, první semestr. Když si mě dneska vzpomenu, když si vyrožil někde odbornou literaturu, tak to bylo tak jako dětského typu, tak můj věk. Takže jsme tak jako lehce si o tom povídali. No a my tady zmíníme to, co nám naši předci předechali nebo založili v roce 2 na začátku 2. století. Nebo ještě pohodně. Ale ne, teď tím paradoxům jenom, abych to trošku odlehčil, kde těch starostí máme hodně, ale musíme ty kraje vrcící budou tady asi zahodnit, změnit tu strukturu těch lesů, tím vás nechcete dotěžovat. Je to velmi, je to práce na dlouhý čas. Musíme si nejde také vydělat, to tomu vždycky dodávám. A to asi jedna taková pragmatická odbočka. Hovořili jsme o integrální ekonomii. To, co vytýká dnešním pojetí ochrany přírody, je to, že toho člověka z ní vylučuje. Na mnoha místech ho vylučujeme a když to řeknu takto. Arcibiskupské lesy mají 27 000 hektarů lesů, zaměstnáváme na tom 300 lidí. Každý den chodí do práce, ať jsou to živnostníci, dodavatelé nebo naši zaměstnanci. 100 hektarů lesa živí jednoho člověka, jednoho rodiny. Dneska žijeme v totálním blahobytu, po kterém se nám nikdo nezdá. 25 let skončí automobilový průmysl nebo rodině, kdy jenom porušuju, tak možná těch zaměstnanců bychom mohli uživit víc, nám tam dnes všem zůstane. Mám dost velké obavy. Takže já bych rád, aby ty lesy zůstaly pokud možno také nejenom na koukání, ale ještě na tu práci. A poměrně hodně to těch lesů už je jenom na koukání. Těch našich. To je třeba Výbatkový les, my máme jedno po lesí tady kousek od Prahy. Na 4000 hektarů, není žádné KKO, není v žádném národním parku. To, co tady vidíte, tak jsou lesy. Nedávno jsem tam měl krásný pořad o tom, jak naši předci moudře hospodařili tím, že pěstovali pařezy. A bez takzvaného přerušení zápoje, bez toho, aniž by tam zbyla nějaká holá plocha, tak dvakrát svítili a ze spodu krásně se obnovil nový les. Ano, to odmítí, nebo je tak, jak se ty lesy využívaly a teď si vezmete, že lidé potřebují něčím topit. Dneska třeba až tak úplně ne, ale dřív to tak bylo, tak se tyto lesy obnovovaly pro jako topivo. Jsme podobný les, který máme 6000 hektarů, tady krásně, a už ta příroda ze spoda, ty výmatky se tlačí a roste tam nový les, tak jsme chtěli vzít jenom třetinu a na třikrát obnovit ten les. Jsme měli jenom tečky a bylo zle. U Prahy už se hospodařit nedá, protože se zvedla obrovská nová oporu, že tenhle les roste 80 let, když ho chceme vykácat. 1000 hektarů. Kolik žena ministerstva životního prostředí na 50 slavé území poskytne zhruba 1000 korun z hektaru každý rok? To nemá nic. Bude potřebovat samo peníze, co to není útok na ministerstvo životního prostředí. To je problematika, která s tím enormně souvisí, protože Národní park Šumava, když si dneska
Hroře Bělaviny, tak tam zjistíte, že potřebuje 200 milionů, protože nemá za dříví. Zrovna tak jako žádný jiný vlastní profesor nemá za dříví, protože dříví vědecké vlastnictví. Takže ta problematika je širší, ale je integrovaná nikoli ve smyslu principy, ale obyčejná vědecké úvahy nemusíme na svůj životnici vydělat. Z toho to moc úplně nejde. A musím říct, že hospodářit okolo Prahy s hospodářským lesem je docela problém. Za ty rekreační funkce, že tam musí být takové ty krásné pěšinky a to tam vlastně nebude. To bylo cyklostní, takhle nám to vypadalo tady u Prahy v Pelckém opěku a dneska už jsou tam ty pěšinky asi 3 metry široký a Česká republika nám chce se dát do kutu, protože ty cyklisty nechytáme. Musíme je chytat. Já chci si říct, že těch vlivů, těch lidí, kteří užívají takové to lesy, je spousty. Je to náš společný domov a my to musíme nějak absorbovat a dávat dohromady. Takže jenom příklad městský les, jednotký les, velice jemné hospodaření s přírodou, kde člověk vždycky tam ani není vidět, že tam hospodaří. Nelze. U Prahy nelze už dneska. Tady máte takovou krásnou fotografii, taky otec Michal tady není, tak tady vidíte zlatou lávka, tady vidíte ta čurák, jak se ukazuje jediný hvězd, kterému se daří v té kulturní krajině v Americe, už je jediný stát, který tam přešel. No a babučka, Mera, to znáte všichni. Já jsem si to sice vyfotil, kvůli se to nejde, v tom vizu není to dobrá fotka, ale paradox, použití pesticidů v lese. No, nechci, nemusel bych, nechtěl bych, ale zase si na svoji činnost musíme vydělat. Jenom pro zajímavost, když se používá ten zapracovaný Roundup, tak to stojí 4 000 na hektar, když se to bude ročně oženout, tak to stojí 13 000 na hektar, jenomže ono není kým. Když se tam neoženeme, ty stromečky někde neobrostou, tam by máme stromečky živného trvá. A když se to pasuje, stříká ta travička, co tam je, tak na těch uvolněných plochách potom naskočí svíce se půděložních a vyjde tam konopice, vyjde tam ptáč, jdou tam takové rostlinky, které tam normálně nevidíte v té trávě. A toto je příklad z Blatna, kde na pásovém postříku se objevil v uvozovkách pcháč a pozdní leto bylo krásné fialové a spousty hmyzu. Jenom doufám, že žádná rezidua zahradu u sebe úplně nevedala. To nebyl vzorový příklad ekologického hospodaření, ale říkám, že to je takový paradox, že někdy ta špatná věc nikdy může přinést něco dobrého. Další. Tak jak postupuje odmírání a vznikní lesů v České republice, tak zasahuje i chráněné krajinné oblasti, vnímají a chráněná krajinná oblast, nebudu říkat, je ve střední Čechách jedna z nejmenších, tak samozřejmě plochy jsou tam veliké. Jedna o tom, jak necháme stát ty stromy, tak bychom je nenechali stát. A jak my všichni víme, a takhle se to dělalo i dlouhodobě už před 50 lety, když odmořili horní partie Jizerských Jeseníků, tak se nechávali stát odmořené stromy. A pod tím mrtvým lesem a na tom mrtvém lese vznikl nový les. No jo, ale my zase na to musíme vidět, takže já když tam nechám stovu bývů stát, tak prostě já nemám potom na mzdy. Byly takové diskuze a z těch diskuzí, tak jak se zapojuje to celé to spektrum těch občanských iniciativ. Takže nesmíme použít harvestory a že tam můžeme nechat 40 kubíků stát. A ty, že nám teda někdo zadotuje. Jsme chtěli 40 až 100, 100 se vymázlo, protože bude potřeba jinde, jak jsem pochopil. A zůstalo nám 40 kubíků, že tam musíme nechat stát, ale že to musíme dělat ručně ten zbytek. Nejde. Kdo chce z vás těžit s motorovou pilou? Kdo se nám hlásí jako traktorista? Nikdo. Tak to je asi úplně stejné, když nám myslí druhé hrdy na traktoristu 2000 na hrdy. Prostě všechno souvisí se vším a nejde to nějak oddělit. A já bych rád dělal věci jinak, ale když to nejde. Takže, pardon, tak tady vidíte takovou krásnou přípravu toho, když pan traktorista zajde, kam nemá. Zkrátí si to přes tu dálku. Tady takhle vidíte, jak to dopadne, když tady takhle vytáhli ten harvestor, když to není úplně, tady je to z mé strany trošku kamufláž. Taky taková ta špatná věc, kdy se udělá, řekněme, mou v přírodě, tak ona si příroda potom nějak
docela nesmíní někde a jsou nám nakázány, že se tam nesmí dostat. Jiní bez nich už to vlastně prakticky nejde lesní dělat. Paradoxně je, že když se na ty stroje podíváte, vypadá šíleně, ale nebýt tak a bude daleko menší než nebýt tak traktorů klasického lesnického. A to sice trojnásobně menší, menší pojezdy a tak dále. A velice těžko se hledá jakési dobré řešení. Když to tak řeknu, tvůrce opisuje ten jeden názor. To jsou naše starosti, já vás jenom ty věci. Ale potom to může vypadat tak, že poté jakési koleji po traktoru se tam udělá a přírodní zírko. Tak kde máme. Já se vám tady udělám a třeba to bude jako prospěchu jiného tvora, o kterém se víme, že tam je to ten zvrch metálu, člověk velmi jistý se na této populace, a tak máte velká spaní metálu. Je toho poměrně hodně, co se pro přírody a udělá, je toho poměrně hodně, co nás ještě čeká, je to šílená práce, protože opravdu bude v ničem případě lidí nikdo nezažil a my jsme to tak trošku nezpůsobili, že to bych tak jenom z 50%. Myslím tím, že získá lesnického. Takže to bylo jenom okénko do světa lesnického a encyklika s tím samozřejmě vůbec souvisí, protože tady, jak jsem vám rozdělal úplně na začátku, všichni mají právo v tom lese. A já mám jeden nevyhnutý úkol na to všechno vydělat. Na středisku s tím má 300 zaměstnanců, ale se 100 zaměstnanců vlastních. Musím to spočítat. Schválně jsem se doprostředla s velkou hodnou, kterou jste si ji prohodili. Ještě je. Myslím, že to dotaz, ale ne, myslím si, že jsme se jako lidé hodně odrodili od přírody a od své přirozenosti. Takže nevím, co s tím. Žížalovou,
mě ty nejobyčejnější věci dneska znají, ale znají to jako obrázek knižce. Ne, že si na to žádný, ne, že to prostě ukouslí. Prostě a myslím si, že ta naše společnost by měla teďka sadit strašně moc, jako, aby jsme dostali, a oni už ty trendy jsou, začíná se to dělat, aby měli tu možnost si na tu přírodu zároveň. Ale je to složitý, že dneska zkuste jako kolik rodičů máte připomínky, aby se tohle nestalo, a to musí tak podobnáková, který je můžu jmenovat, strašně dlouhý seznam věcí. A když nemáte spolení těch rodičů, tak vy vlastně jako vy ani nesmíte pomalu dětská, jak to dokoval se. Že celý ten systém toho vzdělávání a šance kontaktu s tou přírodou, nejmenší věc, to je to, co stává si na naše populace, to se je strašně velký problém. Tak to s vámi bylo by souhlas. To se trošku zapnu, protože já jsem věci dávno mnoho let tomu připravoval při naší biologie. My jsme opravdu to nikdy přijetně nebyli, ale to je čistý darwinismus. Tím názvem bude omocenat podle toho, kolik studentů se jim dostane do vysoké školy. Aby se dostalo do vysoké školy, kdy musí být taky udělat přijímačky z biologie, chemie a fyziky. A musí toho vědět konec než ten učitel, ale musí toho vědět víc než dobrý studenti na konkurenčních gymnáziích. Absolutně čistý darwinismus. To znamená, ano, nám se to podařilo, ale jako, že bychom někdy měli čas jako být ven a čili se tak jako ve hlasu. No, znamená úspěch je to, že ti studenti v zásadě přehlédli, že to, co mají naučeno, nějak koresponduje s tím světem venku. No, oni měli tu biologii, ale v zásadě postřehli, že se to týká jakého si světa, který je venku, a to nepřehlédí. No, historka, kdy to malé dítě přibylo s obrovským křikem a nevěděli jsme, proč on se popálil o nějakou rostlinu, já jsem nepotřeba, a tomu dítěti nikdo neřekl, že tam jsou ty hlavy vychovy. A tak. A mě ještě zajímavý k tomu, že když se snažíte nějak jakoby do té přírody s dětmi, tak se to vykládá, tak oni už to mají navnímané tak, že po nich nějaký blbej učitel chce, aby se učili telefonní seznam nějakých dítiček a nějakých jako zvířat. Oni prostě na to přece nemají čas, protože mají toho realitu, že jo, toho centra. Já si myslím, že toto je veliký problém společnosti, myslím, že prostě návrat toho, že nemusím všechno znát, jako bych řekl z paměti, ale že musím to šáhnout ten svět kolem sebe, že to je chtěla říct jenom jednu takovou maličkou poznámku. Já už jsem taky poměrně dlouho na světě, ale nemůžu zapomenout na našeho pana učitele třídního, který nás učil biologii na základní škole, v 7. třídě to bylo. A tehdy jsme tam nepopulárně chodili k zubaři. A museli jsme tam celá třídě, to samozřejmě čeká, než se dostane na nás řada. A on tehdy vzal půlku třídy, a kousek vlastně od toho budovy toho doktora byla louka a na té louce nás učil poznávat trávy. A potom zase si vzal to druhou skupinu a pro mě to byl takový zážitek, že do dneška si pamatuju prostě co na té louce roste. A bylo to hrozně nenásilné a moc krásné. Jsem vděčná za to, že jsem třeba měla takového učitele. Křesťanská iniciativa, která by zavazovala
správce farností a biskupy k tomu, aby zaváděli nějaké dostupné ekologické změny a případně nějakou ekologickou osvětu a tím inspirovali rodiny lajků. Tak začínali jsme časy asi na mě. Za prvé, možná bych ještě chtěl zdůraznit z té přednášky. Já mám tady dojem, teď mám mluvím pro přítomné křesťany, že z týče ochrany přírody, tak tady má církev obrovský prostor, když to řeknu hloubě, tak probíhá. No, děláme věci, které jsou důležité, které jsou dobré, ale tady se zhodneme všichni, kde je dobré. To znamená, tady mám dojem, že křesťanství má obrovský, zatím ještě nevyužitý prostor, aby něco takového začalo dělat a aby například v těch restituovaných lesích začalo tady dělat něco, čemu říkáme ekologické hospodářství, či něco takového. Existuje tady jakási tak UPAX, všechno to tady je Vašek Malý. První existuje poměrně velmi jako sympatická iniciativa mladých lidí, kteří jsou kolem té humanitní mentalistiky na SS. A snahy takové to jsou, aby když se začne takto podnikat na těch krácených lesích, tak aby to podnikání bylo nějaké vzorové. Jsou krásné příklady z zahraničí. Velmi rychle Rakušáci tam mají nějaký rovný řád, mají tam nějaký vinici a vyrábí tam víno či co. Zaměstnávají tam místní bezdomovce, místní sociální snobérky. Ekonomicky si to drží tak v černých číslech, vydělávají, mohli by vydělávat mnohem víc, ale vydělávají díky tomu, že to podnikají tak, jak podnikají, řekněme tak. Všichni mají rádi, protože ví, že to je výborný sociální projekt na to, aby ten kraj se určitým způsobem byl zbrojit taky si lidský, nebo jak to říct, a není to ten dravý kapitalismus. Takže pokud jim známo, to tady tohle je ve vizích a jsou i velmi zajímavé iniciativy, které jdou z toho, které jsou iniciativy mladých lidí, inspirované encyklikou Laudato Si, které se snaží tady tenhle směr do církve prosadit, ale možná ne z hora, ale právě spíš jak si z toho. Takže rád mám. Můžu zareagovat? Ekologické hospodaření jako takové. Ano. Paul, jsi tady? Ano, je tady. My jsme se vytyčili tři věci. Na začátku obnovit sociální rozměr v církevních lesích, to znamená začít zaměstnávat místní lidé, aby znova chodili ty své vesnice za svůj barák zaměstnávat. Vyloučili jsme akci ve společnosti, když jsme to za to schytali o tom, aby byly naši velcí dodavatelé AS. To byl sociální pilíř, který jsme chtěli znovu udělat, aby si firmy si byli zaměstnavateli regionálního partnery pro samosprávy. Druhý pilíř byla ochrana přírody a ekologický. Ekologický pilíř, když to řeknu, bez toho, aby jsme se měli ptali, tak agentury ochrany přírody krajiny v jednom našem polesí, v jednom regionu, tam, kde ty podmínky ale musí být také byly nejlepší, tak ho již ocenila a dostali jsme za to v úzovkách cenu. A to nechci říkat a priori proto, že jsme dostali cenu, jsme po ní netoužili, já bych nikdy netoužit nebudu. Ono to tedy stojí u svých 20 let práce lesníků a nepřijde to ze dne na den. To, že tam běhají studenti a chci vysokého gymnázia, určitě se tam hledat ty živočichy a ty vztahy v té přírodě, taky říkat nebudu, že to je naprosto samozřejmě, o tom ani nehovoříme. To je ale problém, že existuje ještě třetí pilíř, trošku souvisí s těma dvěma, to je ekonomický pilíř. Církev taky od církví se očekává peníze a oni tam v tuto chvíli je problém, začínají chybět. Sama o sobě to odvětví se dostává do velkých problémů. Pan docent tady hovořil o tom, že se pálí obnovitelné zdroje, já si dovolím říci, v České republice se balí asi 10 milionů dřeva, nepálí se tedy vůbec nic, notují se japonské topoly na zemědělské orné půdě. My jsme s Karlem Štíchou hovořili o tom, jak pojmout ekologické hospodaření v lesích. My jsme druhý rok vedle u toho, že ho vymíráme z lesů mrtvaly mrtvé stromy a trošku jsme už, musím říct,
unavení psychologií našeho oboru. Já bych to uvítal, aby jsme začali se věnovat více činnosti s dětmi a tak dále. Ano, když přijdou ty záležitosti zvola a s těch a svatností, které se nevítáme. Něco pro to děláme, nějaké věci musíme v pozorkách se podařili a to je běh na strašně dlouho. To je jenom k ekologickému hospodaři. Jestli můžu k tomu jenom krátký komentář, protože to je všeobecný problém i v jiných lesích. Já myslím, že tady církevní lesy dostali procentní i za to, že třeba dokázali v těch tady místech hospodařit právě víc prospěšný přírody, ale vlastně to, o čem jakoby ta encyklika mluví, to tady zažíváme v přímém přenosu, my si to jako i uvědomí, že vlastně to, co se děje dneska v těch lesích v Čechách, takově a v těch církevních nevnímají, protože byly zakládány někým jiným, že jo, v minulosti, je něco, že bychom mohli říkat nějaký ekologický dluh. To znamená, že vlastně minulost a ten způsob přístupu v lesním hospodářství, tomu, jak se vlastně, co se od toho lesa očekává, co se tam federuje, jestli to můžu říct, co se tam tlačí, a na co se naopak lidí, nějakým způsobem definuje dnešní stav. A ten dnešní stav je takový, že teda přišla změna klimatu, ten smrk už to nedává, toho přijde kůrovec, sucho, větry, že jo, a to všechno prostě je tak. A ten paradox, že my jsme sázeli smrky a my jsme měli víc dřeva, ten výsledek je ten, že máme víc dřeva, ale ono to dřevo máme najednou. Ono teďka vyslovo, máme to najednou. A co se stane, když máte něčeho naraz, jako výhodně, ale úplně dramatický klesne cena, že už to nejde udat. A tady je ten ekonomický problém. Jako to dřevo, samozřejmě, kdybychom to samé dřevo, co tam teďka je v těch lesích, mohli z toho lesa odebírat rozmezí 30-40 let v určitých množstvích, tak by ty ceny za kubík byly možná dvě násobné, jestli se nepletu, to zhruba na půlce teďka, a zaplatilo by mnohem méně toho hospodářského působení v lesích, všechno, co potřebujeme pokrýt. Dneska máme vlastně spoustu činností, kde splácíme ten nepromýšlený ekologický dluh do té další generace, a takže máme vyšší náklady a přitom máme poloviční jednotkovou cenu toho dřeva, které navíc nikdo nechce. Lesaci nejenom, že tu stojí polovinu, ale on už nikdo není schopný ani tu polovinu zaplatit. Jo. To je ten strašný prostě výsledek. A já si myslím, že tohle to by měla řešit společnost jako celé. Někdo ten ekologický dluh musí zaplatit, ale proč to celé říkám a říká to právě encyklika, proto mě na tom přijde zajímavé, že je třeba myslet na to, jaké náklady svým konáním my vyrábíme té další generaci lidí, co přijde po nás a rovnou myslet prostě způsobem, aby jsme tohle, co dneska musíme řešit, a co je prostě v podstatě pro ty každodenní hospodáře téměř jakoby neřešitelný problém, jo? Tak aby jsme tohle nevyrobili ještě víc neřešitelné pro tu budoucnost. Jo? A o tom to je. Mají nemoce, které jsou nezvučené.
potkání s lidskou potravou. Je to velmi, myslím si, že tady je velký problém mezi pravdou, která je, a penězma ziskem. Které máme jako lidstvo. Je to jako směšné, je to hloupost, ale
nejsme schopni si to říct a proč. Asi všichni známe, jak tomu říkám, takové generální letadlo se tomu říká tomu systému, máte to nebo Oriflame a další věci, že ten první, jako se žene dva další, on schráně další a ten první vydělal další strašně moc, ty to je docela dobře, a pak to zaplatí ty poslední. Jo. Tak to je náš ekonomický systém. My furt ženeme ten růst, aby jsme splatili ty staré dluhy, které jsme vyrobili v minulosti, a potom ten inversáci rozvázat, že už jsou na konci vybraný, no, tam už není kde brát další. Jo. Takže je to o změně toho ekonomického systému. Ten se musí prostě změnit, musíme přenastavit to HDP, musíme přenastavit ten ekonomický systém, pokud tedy chceme, aby to fungovalo jaksi automaticky. A varianta druhá je, že si to uvědomíme a budeme se sami chovat, a nebudeme to žadovat, ale nevím, jak to je o sekundě. Samozřejmě, že se nebylo známo, ale to je obrovský problém filozofický v tom smyslu, že existuje to, čemu se říká mělká ekologie a ten obraz měl stojí si zapamatovat, tím autem jedeme v propasti a všechny lepší inovace nám zpomalují rychlost auta, což je fajn. Nebudeme si chtít normální žák, tam je energie, nebudeme používat energii směného uhlí, ale budeme používat nějaké alternativní zdroje energie a podobně. Ale pak díky za to. A všechny tady tyhle naše inovace nám zpomalují rychlost toho auta, ale nespochybní základní nastavení civilizace, že štěstí člověk spočívá v tom, že konzumuje stále stejně a možná ještě víc. Že to štěstí mi přinese ten kruh věc. No. Zatímco to, co je potřeba udělat, je auto zastavit a eventuálně dát zpátečku. To znamená změna životního stylu. Ta otázka, co teda vlastně je skutečně udělat šťastný. To je jistě otázka, která je mimo dnešní odpoledne. A základ mladší, ne? Tak komunismu byl takový vtip, jako se říkalo o hospodářské situaci. V minulé pětiletce jsme se ocitli na hraně obrovské propasti, ale od té doby jsme udělali velký krok dopředu. Já jsem moc ráda, že se tohle teda stalo se na tuhle tu kůru a byla jsem tady i před létem, kdy jsme mluvili hodně o tom klimatu. A vlastně já se chci i teď vrátit k té etice, kde se teď to teda proběhlo na rámci té odpovědi na poslední otázku, ale vlastně jestli my dostatečně, ať už tady na půdě zaměstnanců, církevní nebo každý sám za sebe, pěstujeme svoje ekologické svědomí. Jestli vlastně my sami jako my přenášíme zodpovědnost na jako politické rozhodnutí, na ekonomii, ale jestli každý sám si dokáže říct, kde třeba umí právě buď to ubrat, nebo zvolit tu alternativu, která to zatěžuje. Týká se to dopravy, třeba před tím létem asi lidi uvažovali, kam jelezit na dovolenou, jestli zvolí třeba cestu letadlem. Jsou to třeba v rámci těch farností, jak tady znělo, možnosti třeba využívat na kafe pomši, fair trade nebo biozdroje. Když si vybírám maso, je krmené sojou, kterou vypěstovali farmáři na vykáceném amazonském pralese a podobně, těch impulsů je fakt hodně a jde o to, jestli každý z nás, ale i možná jako instituce, jako někdo, kdo má možná i přísah a dopad na další lidi, chceme zamyslet a chceme tuhle tu alternativu hledat. Impuls možná lidi do pléna. Já nevím,
mít jenom biologické hrojiva a rozhodně nebudeme mít plastové kelímky a jenom to, co je s tou mapou, že to dáme. Děkuju a jestli bychom se mohli zaměřit tady na tu oblast. Myslím, že každý poznám, to můžeme jenom chci varovat před určitým schematizmem. Nemyslím, že to je zlé, ale mě se spousta lidí ptá, jestli teda jakoby ten recept je například, že teda budeme vědání, protože to má větší dopady, větší plocha, více energie a tak. No, já jsem to schválně předtím říkal o té půdě, protože když jakoby to máte ty organické hnojiva, tak tu půdu prostě zlikvidujete přece naším způsobem. To prostě jinak nejde. A sami když slušíme živočišnou, to jako velmi prakticky, tak si zaděláváme asi na veliký problém. Náš problém není to, že jíme maso, náš problém je to, že jíme masa moc. Jo, kdyby jsme ho měli jíst mnohem méně přiměrně, ale zhruba tolik. Můžeme ta kapacita ke zvířatům, které byly svojí funkci v tom ekosystému a ne nějaký stají, které vyrábějí něco podobného. A nevýhodou toho, že vlastně je třeba vidět, vlastně to slovo integrální ekonomie je úžasné, když tam je vidět to jinak. Ale je to vidět, je vidět z těchto souvislostí. Takže vlastně vybrat jeden problém a řešit to jako by tím, že já se teďka stanu jako by vegánem nebo budu jezdit letadlem, je vlastně svým způsobem trošku takový falešný odpustek. Jako to, že si tak řekneme, že já nebudu letadlem, ale to jsem dneska letadlem. Já jsem dneska letadlem, přesně na to, kde jsem myslel. Že jsme mohli letadlem. Jenomže to letadlo bylo poloprázdné a letělo stejně. Letělo by i s jedním pasažerem. Jo, pravidelná linka. Takže my, když jsme jeli tím autem, aby jsme jako, jo, tak by jsme přispěli. Jeli by si neubrali, rozumíte? Takhle složitý to je. Takže je podle mě třeba ty věci vidět jako v tom komplexu. To je přesně to nastavení celkového způsobu života společnosti. Některé věci, jako u nás už je taková obsese třeba, že když se chci chovat ekologicky, tak jako první odpověď za nás pro každé, že když se to řekne, já recykluji odpad. A tím pádem to vlastně mám vyřešit. Čímž nemám nic proti věcí, co se mi odpadlo, by to tak nevyznělo, jo, rozumíte, že to nestačí. To je jenom jako takový úplně fakt, jako první projev dobré vůle díky Bohu za to. No, ale je třeba jít dál. To je slova střímnost. No, střímnost. Tak o tom tady byla řeč. Ale ten politický rovině, žádná se to nedá pozít, že která to zbrzdí ekonomice virusu. Protože nebude zvolená. Těch voličů to jde. Kdyby ty voliči, sorry, kdyby byly takové mandáta, jakoby všichni praktikující i méně praktikující křesťané začali chtít politickou reprezentaci, která bude tvé hlásat, tak já vám garantuju, že se takové politici najdou, když budou vidět, že dostanou ty voliče, že dostanou tu podporu, že to budou moc dělat. Ale když slyší, nebo vidí, že buď to budeme strašit, jako to zlatý tele, že to jim dá těch vlastně na tak. Ty lidi jim dávají na nás. To není. Já jsem to asi optimističnější, protože já jsem starý člověk. Já pamatuju ty 80. leta, kdy to všechno začínalo. My jsme na tom novomilicky nabřeli v nás na Jižní Moravě. A si vzpomínám teda velmi silně, že ti dospělí nám říkali, jste naprostý vlastní, absolutně nemáte šanci, tady ještě měli tam je rezervy a podobně, protože to lidské sobectví prostě vždycky zvítězí. Není šance, aby to bylo jinak. A najednou máme rok 2015, změnění fair trade, funguje velmi dobře, každý rok funguje víc. Teď neřeším tu filozofii toho a další věci, ale řeším to, že si můžu koupit dvě stejné kávy, jednu za taky víc peněz a spousta z nás to z nepochopitelných důvodů udělá. No, najednou.
Najednou všechny politické strany mají nějaké programy na ochranu přírody, už to není jenom záležitost zelených. Víme, jsme se zelení dostali do vlády, na byli Fischer ministr, a najednou jako ekologie to je téma. No, takže ono to šlo ze stola. Šlo to přes 80. a 90. let, tak se zdálo, že to je absolutní boj proti větrným mlýnům. A moje poznámka, kterou chci říct, že fakt jako bohu díky za tady ty bezejmené skautské vedoucí a za ti, co založili Lidku a tady ten rezervitek a všechny tady tyhle organizace, kteří do toho investovali kus svého života a spoustu energie, tak se zdálo, že to bude na nic. A najednou ty děti, které prošly těmito programy, to jsou své primáři a ředitelé firem a manažeři obchodní katalé a pamatují si své mámy. Že najednou po těch 30-40 letech ta investice se začíná velmi dlouhodobě vyvákřet, investice do lidí a si nemyslím, že to je špatně a zdá se mi, že jako spousta politických stran dneska to každá vlastně má nějaký ten jakoby ekologický program, aby ty voliči tímhle způsobem přál. Že nemyslím si, že to je jako zcela ztracené. Jedna pár dobu podomot je, má to své slabiny samozřejmě, ale my jsme možná svoje proti jedným mlínům udělali boj pro větrné mlíny, kdyby se to posunulo. Vždycky na konci ledna Lesní správa už v prvním roce tady pořádá výstavu fotografií z našich lesů. My vám se nemůžeme přivést, tak vám se přineseme aspoň ve formě fotografií. Pokud to dobře dopadne, tak by to mělo být ještě spojené s výstavou kamenů. Proto po všem chodíme z každého toho našeho vzácného vrchu, který máme, tak tady bude ještě, řekněme, Partorula, tamhle s Malenku a tak dále. Partorula, tak je to všechno, by se tady mělo být jiný. To, že máme studenty v našich lesích, to je ten víceméně teď taková novinka, Josef. Nicméně církevní studenty, ale jinak tam studenti chodí z těch našich lesnic pořád s paní učitelkou, bez paní učitelky a většinou paní učitelkou. To se dělá, ale my o tom fakt nikde moc mluvíme, protože se někde objeví nějaká zpráva, že pan Polesný vyrazil nebo nevyrazil. V jednom článku, který jsme psali tady do místního občasníku, nebo jestli právě, tak jsem na závěr napsal, že bych si přál se dožít toho, kdy začneme diskutovat o tom, kolik těch akcí, které nejsou spojeny s ekonomickým příjmem, jsou diskutovány. Zatím, pardon, se to dovolím to říct, nejsou diskutovány vůbec. Když to jsou srovnávány dost často to, kolik ty jednoucí asi dělají vpravo nebo vlevo, a já vím, že to je vážná otázka, ale my máme nějaké svoje mantinely, které vám jsou dány a byl bych rád, kdyby jsme prostě řekli, ano, 10% výnosů jde na biodiverzitu, na studenty, na samosprávy, není jde do výnosové činnosti. A to je otázka pro naše nadřízené, nikoli pro nás. A že chceme mít ekologické rozpočet, o tom nepochybujte, protože nevíme, že když hospodaří příroda, tak těch peněz bude vždycky nejvíc. Protože to jde samo od sebe. Farní lesy k nám jezdí na kolik je to rezerv, to je 160 tisíc každý rok. Minimálně, že na rožbu tázko, ale ne. Takže ta snaha tam je, ale samozřejmě ono to moc vidět není, a také, když to řeknu jinak, máme svých starostí dost teď poměrně, abychom vůbec někoho přesvědčili, aby v té přírodě šli. Měli jsme tady výstavu hmyzu, nejdá se osahávat, ale dá se podívat. Takže zkusme na konci ledna se tu potkat, můžete přijít se podívat, bude tady výstava fotografií. A nejsou to fotografie, jenom to jsou opravdu všechny ty krásné věci, které v tom okolí v té krajině jsou. Bude to fotografie Pála Přiváně, náš fotograf, který teď si pěkně si proježdí a fotografuje, a bude to tady na konci listopadu.